Zapínaš minutovky, protože hledáš ty pitriky a mám jich stovky. Můžeš se hodit do klidu, ke kompu sedni a poslechni, co novýho ti řeknu, já už radši zapínej stopky. Čau lidi, v dnešní minutovce vám řeknu něco o zpracování osobních údajů. Co to vlastně znamená, když budeme mluvit o nějakém zpracování a co to jsou ty osobní údaje. Takže zpracování osobních údajů jsou jakékoliv operace s osobními údaji. Typicky se jedná o zhromažďování, strukturování, uložení, vyhledávání, použití, zpřístupnění nebo šíření osobních údajů. Takže tam, jak máte vlastně na webu třeba takovou tu stránku, prohlášení o ochraně osobních údajů, kde můžete říct, jaký údaj třeba si od toho člověka berete, jakým způsobem s tím nakládáte, pro jaké konkrétně použití, kde to bude uloženo a tak dále. Speciální tématika bude 25. května 2018, kdy bude schváleno od Evropské unie GDPR. Takže na to se připravte, protože to bude mít hodně co společného s osobními údaji.